Osobní vlak číslo 95 07 linky S3
Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 512 linky X6 dopravce České dráhy do stanice Františkovy Lázně s odjezdem 10 hodin 30 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 512 service EX6 operated by Českén Dráhy to Plzeň Levý Nádraží and Bratislava Lázně departing at 10:30 is delayed by 19 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 512 linky X6 dopravce České dráhy do stanice Františkovy Lázně s odjezdem 10 hodin 30 minut bude o 120 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 512 service EX6 operated by Českén Dráhy to Plzeň Levý Nádraží and Františkovy Lázně departing at 10:30 is delayed by 120 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 1143 linky R21 dopravce Arriva ze stanice Anval s příjezdem v 10 hodin 32 minut bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, rychlík číslo 1143 linky R21 dopravce Arriva ze stanice Tarval s příjezdem v 10 hodin 32 minut z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejedou. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 222 linky X2 dopravce České dráhy ze stanice Žilina s příjezdem v 10 hodin 34 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 222 service EX2 operated by Českén Dráhy from Žilina arriving at 10:34 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Prosím pozor, osobní vlak číslo 7751 linky T1 dopravce káže některé doprava ze stanice Praha Těšín s příjezdem 10 hodin 31 minut z důvodu technické závady na infrastruktuře nejde. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak RG číslo 1044 dopravce RegioJet ze stanice Bratislava hlavná stanice s příjezdem v 10 hodin 37 minut bude o 100 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu pozdního příjezdu z dráhy jiného provozovatele. Attention please, delay announcement. The train RJ number 1044 operated by RegioJet from Bratislava Hlavná Stanica arriving at 10:37 is delayed by 100 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 607 linky R15 dopravce České dráhy ze stanice Chem s příjezdem v 10 hodin 24 minut bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor,
hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Euroline číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Hubené s příjezdem 7 hodin 48 minut bude o 240 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Euronight train number 442, operated by České dráhy from Umena, arriving at 07:48, is delayed by 240 minutes. The delay may change. Prosím vozové, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Euronight číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Umena. Příjezdem 7 hodin 48 minut bude o 250 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Euronight train number 442, operated by České dráhy from Umena, arriving at 07:48, is delayed by 250 minutes. The delay may change. Prosím pozorně, vlak LE číslo 1257 dopravce Leo Express do stanice Pardubice hlavní nádraží, Olomouc hlavní nádraží, Přerov, Ostrava Svinov, Ostrava hlavní nádraží, Bohumín a Kardinál hlavní nádraží s odjezdem 11 hodin 0 minut z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 892 linky R18 dopravce České dráhy ze stanice Veselí nad Moravou s příjezdem 11 hodin 4 minuty bude o 25 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Euroline číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Hubené s příjezdem 7 hodin 48 minut bude o 260 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Euronight train number 442, operated by České dráhy from Umena, arriving at 07:48, is delayed by 260 minutes. The delay may change. Prosím pozor, vlak RG číslo 1006 dopravce Regiojet ze stanice Návsi s příjezdem 11 hodin 7 minut z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejede. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 520 linky X2 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 8 hodin 40 minut bude o 210 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 520 service EX2 operated by České dráhy to Praha Vršovice departing at 08:40 is delayed by 210 minutes. The delay may change. Rychlík číslo 800. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 681 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Děčín hlavní 6 hodin 10. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Euroline číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Hubené s příjezdem 7 hodin 48 minut bude o 270 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění.
attention please. Delay announcement. The Euronext train number 442 operated by Chesed Yavi arriving at 0748 is delayed at 270 minutes. The delay may change. Prosím pozor. Vlak RG číslo 1006 dopravce Regiojet ze stanice Návsí příjezdem 11:07 z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek nejede. Prosím pozor. Hlášení o zpoždění vlaku. Rychlík číslo 681 linky R20 dopravce České dráhy ze stanice Těčín hlavní nádraží. Příjezdem 11:12 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na infrastruktuře. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 171 linky X5 dopravce České dráhy ze stanice Berlín Hauptbahnhof. Příjezdem 11:24 bude o 10 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please. Delay announcement. The EuroCity train number 171 service EX5 operated by Chesed Yavi from Berlin Hauptbahnhof arriving at 11:24 is delayed by 10 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Euroline číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice UPNE s příjezdem 7:48 bude o 280 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please. Delay announcement. The Euronext train number 442 operated by Chesed Yavi arriving at 0748 is delayed by 280 minutes. The delay may change. Vlak Supercity číslo 505 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží a Olomouc hlavní nádraží s odjezdem 11:32 bude přistaven na nástupišti číslo 4 severní část. The Supercity train number 505 operated by Chesed Yavi to Pardubice hlavní nádraží and Olomouc hlavní nádraží. Departing at 11:32 will be ready at platform number 4 north section. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 512 linky X6 dopravce České dráhy do stanice Františkovy Lázně s odjezdem 10:30 bude o 150 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please. Delay announcement. The Intercity train number 512 service EX6 operated by Chesed Yavi to Berlin hlavní nádraží and Františkovy Lázně departing at 10:30 is delayed by 158 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 127 linky X2 dopravce České dráhy do stanice UO s odjezdem 11:19 bude o 50 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů dopravce. Attention please. Delay announcement. The EuroCity train number 127 service EX2 operated by Chesed Yavi to Pardubice hlavní nádraží, Červenka, Olomouc hlavní nádraží, Volařské Vysočice and Buchlov
starting at 11:19 is delayed by 15 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Osobní vlak číslo 9527 linie E3 dopravce České dráhy ze stanice Mělník příjezdem 11:20 bude o 15 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z provozních důvodů provozovatele dráhy. Prosím pozor. Vlak Eurocity číslo 282 linky E3 dopravce České dráhy ze stanice Nové Zámky s příjezdem 10:11 z důvodu nepříznivých pobytnostních podmínek nejedou. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Euroline číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Humenné s příjezdem 7:48 bude o 290 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Euronext train number 442, operated by Cheska and Nagy from Bumenet, arriving at 07:48, is delayed by 220 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 144 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Praha Vršovice s odjezdem 11:40 bude o 90 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The EuroCity train number 144 service EX1 operated by Cheska Dahi to Praha Vršovice departing at 11:14 is delayed by 90 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Intercity číslo 512, linky X6, dopravce České dráhy do stanice Františkovy Lázně s odjezdem 10:30 bude o 160 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Intercity train number 512 service EX6 operated by Cheska Dahi to Lausanne on the direction and Františkovy Lázně departing at 10:30 is delayed by 160 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o spoždění vlaku. Vlak Euroline číslo 442 dopravce České dráhy ze stanice Humenné příjezdem 7:48 bude o 300 minut opožděn. Ohlášená doba spoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek. Attention please, delay announcement. The Euronext train number 442 operated by Cheska Dahi from Bumenet arriving at 07:48 is delayed by 300 minutes. The delay may change. Vlak Supercity číslo 505 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží a Olomouc hlavní nádraží s odjezdem 11:32 odjede od nástupiště číslo 4 severní část. Prosím pozor, vlak Supercity číslo 505 dopravce České dráhy do stanice Pardubice hlavní nádraží a Olomouc hlavní nádraží s odjezdem 11:32 z důvodu nepříznivých povětrnostních podmínek mimořádně ukončí výstup na stanici Olomouc hlavní nádraží. The Super
2 will depart from platform number 4, north section.